Všichni tady víme, že mého jediného vnuka zabil Majer. Všechno má svůj čas. Už to konečně pochop a pojď si lehnout a nesrdit. On ho vzal a vy s tím nic neděláte. Slečno Velovská, doufám, že víte, na kterou stranu se máte přiklonit. Rád bych vám, pane Dostále, připomněl, že do takovéhle školy chodil taky váš vnuk.